a děravý stůl. Všechny vás tady vítám již na 9. ročníku, při kterém slavíme 10 let od založení této akce. A já začnu tím, že vám jako vždy představím tuhletu suitu těch lidí, kteří se tady o vás budou starat celý den, jak jste zvyklí, abyste měli plný servis, aby je neboleli nohy, tak jak já to vezmu? Asi od ženy. Takže, kde já mám? Jo, tam jsou. No, čamba to vynechám. Takže, Paulína Mengrová, Caková. Jindřiška Kamráčová, Věra Mengrová, Barbora Karlecová, teď bych si vzpomněl, Kamila Mandová a Jana Neštěrová. To je ta krásnější část z nás. A Jirka Javůrek, že jo, říkám to dobře. Valda Gutke, Václav Rus, Ladislav Krátký, Ladislav Peřina, jestli se nepletu. Jirka Dobijáš, Tomáš Caků, Láďa Fidrmuc, Jirka Krátký, Tomáš Krátký, Láďa Winger. A... teda... vidíte to? Luboš Winger. Ono se dá hodit všechno. Tamhle za kamerou Míša Kučera, má drobnost se jmenuje Pavel Karlec. Takže tím by jsme byli oficiálně, to zvládnete. Na stůlce číslo 60 a číslo 36. Thank you.
zlatou cenu, takže připravte se na potlesk. První místo si zaslouží plně David Fof, Městec Králové. Dobře, měli jste dost sídla, měli jste dost pití.